Lidi Roadshow je nový formát, který zkoušíme v NPI ČR, a to z toho důvodu, abychom na jednotlivých krajských pracovištích dali dohromady lidi, kteří působí jako odborníci s těmi lidmi, kteří to potřebují. To znamená se školami, s řediteli, s učiteli a tak dále. Byli bychom rádi, abychom tento formát využili i pro další cílové skupiny, protože skutečně naším cílem je, aby se potkali ty lidi, kteří spolu mají hovořit. To znamená učitelé s těmi, kteří doporučí, jak mají učit digitální kompetence v jednotlivých předmětech, nebo s lidmi, kteří používají různé digitální pomůcky. Zdravíme ze Zlínského kraje. Dobrý den, zdravím vás ze zasněžených českých Budějovic. Dobrý den, zdravíme z Hradce Králové. Krajského pracoviště Ostrava. My vás zdravíme z Prahy. My máme 100% motivovaných ředitelů, kteří doslova dýchtí po nové informatice. Já si od DigiRoadshow slibuju to, že ředitelé a zástupci škol vlastně uvidí konkrétní možnosti řešení, ať je to naše pozice ze strany IT guru, tak aby věděli, že jsou tady i další složky typu koordinátor ŠVP a další, kteří vlastně jsou schopni jim pomoci a navázat vlastně na naši práci, kterou vlastně v té škole odvedeme a jsme schopni zase předat dál tak, aby ty školy dostaly co nejvíc informací a využili veškeré služby, které vlastně MPI pro ně nabízí. S čím se potýkáme? Nejčastěji motivací lidí ve změně myšlení, ve změně technologie výuky k tomu, aby jsme dokázali přijmout nové myšlenky. Hledáme argumenty, hledáme důkazy toho, že to je možné. To je pro nás asi nejobtížnější i vzhledem k věku našeho pedagogického sboru. Já jsem tady poznal kolegyně z jiných škol, dokonce jsme si vyměnili kontakty, takže navážeme nějakým způsobem komunikaci a budeme si vyměňovat další názory a zkušenosti mezi sebou. Tak jako já vidím určitě největší přínos v tom, že vidí konkrétní lidi, kteří se můžou zeptat na konkrétní otázky a budou jim konkrétně odpovědět. Takže proto je pro mě perfektní vlastně přímo hovořit s těmi lidmi, kteří mají ty problémy a rovnou na ně reagovat a případně poslat ke kolegyni, která jim pomůže se s tím dalším. Takže vyřeší všechno na jednom místě.